Svobodné rádio uvádí záznam soudního jednání proti Josefu Skálovi, Vladimíru Kapalovi, Juraji Václavíkovi a spolku Svobodné rádio ze dne 1. února 2023, druhá část, závěr. Na pana obžalovaného Jara Skálu. Já jsem rozuměl, pane předsedo, že meritorně se mohu vyjádřit ve výpovědi, či na... Budete teď se vyjadřovat vy, nebo se budete... Já se vyjádřím, A teď zase znovu pozorím. Není to výpověď, dostanete prostor. Tak. Teď mi jde o ty body. Takže můžu předestřít ty body, můžete mi odpovědět ano, ne, budeme pokračovat dál a pak přikročíme k výpovědi. Takže cítíte se být nevinen nebo vinen? Cítím se zcela nevinen. Souhlasíte s popisem skutku právní kvalifikací? Nesouhlasím. Navrženým trestem? Nesouhlasím. Nějaké skutečnosti nesporné, prohlášení viny? Ne, v žádném případě, já se vám jisto nevinen. Dobře, takže to vám děkuji za vyjádření. Teď by bylo ve sporu s vaší výpovědí, nicméně my to nahráváme, takže asi technicky to není úplně možné. Takže se vás zeptám, tomu poučení jste rozuměl? Ano. A vypovídat budete? Já bych budu vypovídat stručně, nechám si svůj další výpověď na pozdější fázi. Já chci požádat, pane předsedo, aby byl soudu odvysílán celý pořad. Proto jsem se vyjádřil předtím, tak jak jsem se vyjádřil, že paní státní zástupkyně vyňala z toho pořadu některé pasáže, nesporně tam byly. Nicméně nebude-li soud slyšet celý pořad, tak to bude velmi selektivní podání a bude to do jisté míry zkreslovat vše. Uvedu jeden příklad, aby bylo zřejmé, že si nevymýšlím. Já jsem hned v úvodu toho pořadu řekl, že my jsme sem nepřišli hlásat nějaké dogmatické kanony, ale nabídnout publiku nová zjištění seriózní historiografie a tak dále. A vyzvali jsme účastníky toho pořadu, byl to kontaktní pořad, aby s námi vstoupili do diskuze. Je celá řada dalších pasáží, které dokreslí, řekl bych, celý kontext toho pořadu. A za druhé, já mám zásadní výhrady k těm, mám to nazvat znaleckým posudkům, které si vyžádal policejní orgán. Tam je řada naprostých nesrovnalostí a ty posudky neodpovídají na základní otázky. Já bych rád požádal, aby byli předvoláni před tento soud autoři těchto posudků, abychom jim mohli klást dotazy a konfrontovat je s tím, co podle našeho názoru neodpovídá skutečnosti. Třetí věc, kterou bych chtěl říci, já jsem prostřednictvím pana právního zástupce docenta Bruny požádal o to, aby bylo umožněno vystoupení svědka obhajoby, profesora doktora věd, který patří k největším znalcům tematiky a který na rozdíl od těch českých znalců pracoval s primárními prameny. Rád bych připomněl svoji žádost tohoto typu. Bylo by to fér, bylo by to spravedlivější. A jestli tedy bych mohl požádat o odvysílání celého pořadu, potom bych se rád vyjádřil meritorně. Pořad bude odvysílán jako součást dokazování. Vyjádřit se po jeho promítnutí samozřejmě mít budete, stejně jako ostatní obžalovaní. Teď se ještě zeptám, jestli se chcete tedy nějak vyjádřit k tomu samotnému, co je vám kladeno za vinu, ještě dál, nebo zda případně se mám na něco zeptat. Já jsem se učekal na úvod vašich spoluobžalovaných ptal vždycky na to, jaký vztah nebo jaký poměr mezi vámi vzájemně existoval, či neexistoval předtím, než jste do té diskuze šli, zda jste se znali, byli jste přátelé, nebo jak to bylo. Tak to vám mohu zodpovědět, přáteli, to je silné slovo. Já jsem několikrát vystupoval ve vysílání Svobodného rádia a pana Václavíka znám jako překladatele literatury z moderních dějin Ruska a autora knihy, která tady byla uváděna. To je vztah, který nezakládá nějaké hluboké přátelství, nic na ten způsob. Jak vznikla vaše účast v té diskuzi? Chcete se k tomu vyjádřit nějakým způsobem? Pan Kapal řekl, že má velký zájem ze strany svého publika, abychom se vyjádřili k tomuto tématu. Tak to já jsem za sebe řekl, dobře, nemám s tím problém, já do takového pořadu půjdu. A vy nějak se tím tématem zabýváte, nebo máte si nějaké vzdělání v tom směru? Já jsem historik, to pánové z těch znaleckých posudků, jak si nevím, proč vedou takové blazeované poznámky, já jim to vracet nebudu. Jsem autorem dvou monografií na téma druhé světové války a ideových sporů kolem jejich nejžhavějších.
otázek. Ta jedna vyšla v šesti jazycích a byla nabízena i na frankfurtském knižním veletrhu. To znamená, tam jste se zabýval mimo jiné tímto téma. Takže když jste to pozvání do diskuse přijal, tak jste se pokládal, měl jste informace k té věci, měl jste k tomu co říct z vašeho pohledu? Já dokonce si troufnu tvrdit, a to kategoricky následující. Každá věta, která tam ode mne zazněla, má oporu ve veřejně dostupných zdrojích, seriózní historiografie a nebo expertíz špičkových znalců. Nic z toho, co jsem tam řekl, nebylo vycucáno z mého palce, moje spekulace, cokoliv na ten způsob. Takže jste se předtím tím tématem zabýval studiem, já nevím, nebo i po těch odkladů, na který odkazuje třeba, řekněme, ta současná aktuální názor o tom, co se tam dělo. To jste všechno jako studoval. Nastudoval jsem toho hodně a šokuje mě, že ti znalci to buď nestudovali, anebo se tváří, že to nestudovali. Takže byl jste osloven panem Kapalem. Ta diskuse se technicky odehrávala jak? Byli jste na jednom místě? To je standardní živě vysílaný pořad po Skypeu, kdy každý sedí za svým počítačem a je to propojeno a pan Kapal to vysílá si publiku. Kdo tam bude diskutovat, jste věděl? Ne, to je standardní publikum toho. Takhle, kdo tam bude diskutovat? Ano, to jsem věděl, že je přizván pan Václavík, to jistě. Ale jen tak mimochodem, ten pořad měl sledovanost docela velkou, dostal téměř 200 lajků a ani v průběhu, ani potom nezazněla jediná polemika, přestože jsme k ní vyzývali. No a to znamená, že jste uváděl, že jste tam se tam uváděl vlastně ty podložené věci, ty věci, které máte ověřené, o kterých jste přesvědčen. Jak ta diskuze probíhala? Byl tam soulad, nebo tam byl někdo, kdo se dostával s ostatními diskutujícími do sporu? Byl tam nějaký zástupce té aktuální, dalo by se říct, oficiální verze? Tak mezi námi třemi takový zástupce nebyl, to je zřejmé. A já jsem čekal, že se ozve z toho publika, ale nikdo se neozval a neozval se ani potom. Mm-hmm. A vy jste nějak dopředu dostal, kromě toho tématu, které se předpokládám, dostal jste nějak třeba nějaké otázky? Nikoliv. To byl živý pořád z voleje, tak říkají. Jste odpovídal tedy podle svých znalostí, ano. Neměl jste nic připraveného, prostě jste odpovídal to, co jste sám věděl. Ano. Jestli mohu dodat, tak to nebylo vědecké kolokvium, kde by člověk citoval přesně zdroje a tak dále. To byl živý pořad, kde člověk z toho, co si pamatoval, tak to používal v diskuzi, takže se mohl dopustit i dílčích nějakých, ale nevím, nepřesností. K tomu, že máte zkušenosti s tím rádiem, tak jste asi věděl, jak ten pořad bude prezentován, že bude uložen někde na internetu a dostupný. To vám bylo zřejmé, nebo nebylo? Nepochybně, ale takových pořadů a jiných jaksi prezentací tohoto tématu najdete na internetu víc, pane předsedo. A některé z nich jsou mnohem razantnější v tomto směru, než naše povídání. Měl nějakou odměnu jste za to dostal? Nikoli. No a vy sám ohledně nějakých problémů, že byste byl za něco jiného obviněn, stíhán, nic takového. To bych chtěl, jestli se takto ptáte, tak já odpovím meritorně. Je to poprvé v mém životě, kdy jsem trestně stíhán. Můj pohled na dnešní dění i na historii je alternativní. Ano. A já jsem se naučil ten svůj alternativní pohled uplatňovat vždy striktně v souladu s právním řádem. A to nejenom v České republice, ale možná víte, že jsem byl šéfem velké mezinárodní organizace o 40 milionech individuálních členech ve více než 110 zemích a chci vás ujistit, že jsem radikální alternativní agendu dokázal razit i v zemích, kde si velká demokracie nepanuje, ba dokonce docela autoritářský režim Asie, Afriky, Latinské Ameriky. Nikdy jsem se tam nedostal do konfliktu se zákonem. Tak tuto normu ve svém jednání pochopitelně uplatňuji doma v České republice. Mm-hmm.
byl, takovou doplňující otázku, pane obžalovaný, kde jste se nacházel v době teda toho vysílání, na jakém místě? Doma za počítačem. Doma myšleno v vašem trvalém bydlišti. V Praze 2, ano. Děkuji. Tak já dám prostor panu doktoru Turkovi. Bez otázky, děkuji tomu. Pan docent Bruna. Ano, děkuji, já se drobně ještě zeptám. Co se týče toho pořadu na tohleto téma, jako vědecký pracovník potřeboval jste nějakou přípravu, nebo jste vycházel ze svého dlouholetého bádání, nebo jste vycházel z nějakých poznatků jiných? Jak to bylo? Já se tou otázkou zabývám, protože ona je žhavá, ona je choulostivá, vyvolává velkou veřejnou pozornost. Takže řadu let sleduji všechno nové, co seriózní historie prostě přináší, a nějakým způsobem to tezauruji, ale do toho pořadu, že bych nějak strávil 3 dny před tím studiem, tak to tak nebylo. Měl jsem to v hlavě. A ještě druhý drobný dotaz. Jsou ve světě, to znamená nejenom u nás, pochopitelně, ale ve světě, v jiných státech, západních vyspělých civilizací, když jim tak říkáme, jsou tam představitelé vědecké fronty třeba, nebo jiné fronty, kteří by zastávali podobné názory, které by nebyly zrovna příznivé tomu, kvůli čemu vy jste vlastně tady stíhá. To je velmi, myslím, do černého mířící otázka. Mě šokuje, že znalci, které si povolal policejní orgán, nezmiňují jediný z těchto zdrojů. Přestože takový zdroj jeden velmi významný je ve Spojených státech, francouzský autor jeden významný na tom napsal velice zajímavý text. Je dokonce polský autor, který je, řekněme, rusofobního zaměření, nicméně ze svých vlastních zkušeností dovodil, že viníkem nemohla být sovětská NKVD. A mohl bych, já to asi příště přinesu a doložíme to tady. Takhle z hlavy vám to nemohu říct. Ta moje otázka nesměřovala k tomu, aby jsme tady řešili podstatu věci. To moji otázku ještě teda doplním. Jestli názory na to, jak to probíhalo v té Katyni, kdo za tím stál, jestli jsou jednotné, nebo jsou různé a různě třeba delší dobu se tak prezentují, že jestli ten názor není tak pevný a jednotný, že by se mohlo říct, nic jiného neexistuje, ale je tu alternativa nějaká v diskuzích, třeba vědeckých diskuzích. Nepochybně. Ta otázka není uzavřena dodnes, byť někteří tvrdí, že tomu tak je, a uzavřena dost dobře být ani nemůže, protože je třeba dál zkoumat, prostě to poznání se posouvat. A to je přeci posláním vědy. Neustále pochybovat a posouvat poznání dál. A ne prohlásit, že něco je utrum. To mohli zakladivat na čarodějnice, říkat, že země placatá jako lívanec a všichni museli poslouchat a jinak jako třeba jim něco zhrozilo. Přeci snad platí ve vědě, že má právo poznávat dál. A to se děje. To se děje. Mimochodem, měli řeč o jiných autorech, no tak je notoricky známá zpráva špičkového českého soudního patologa pana profesora Hájka, který byl donucen se zúčastnit té mise pod velením SSáka Buchce a tam nakonec, až mu hrozilo, že by se nevrátil domů, podepsal ten protokol, když se vrátil domů, až bylo po osvobození, tak vystoupil před lékařskou komorou a vydal potom dokonce publikaci. Je mimořádně exaktně ze svého oboru zdůvodňuje, proč je názoru, že prostě to se nemohlo odehrát tak, jak tvrdí verze připisující vinu Sovětskému svazu. A ještě snad poslední otázka. Když jste se zúčastnil tady toho pořadu, diskuze, tak jste to vnímal jak? Vnímal jste to tak, že veřejnost informujete o tom, že je tady nějaká hypertrofie názoru, anebo jste je přesvědčovali o tom, že vy máte pravdu a nikdo jiný nemá pravdu. Jakým smyslem se to z vašeho pohledu, jak jste to vy vnímal osobně? To tam prostě v tom vyšetřování zatím se neobjevilo. Jaký byl váš osobní vztah k tomu programu, k tomu projektu, k tomu, co jste tam vyprávěl vy a ty ostatní? Já jsem to už řekl, já to ještě zdůrazním. My jsme nepřišli hlásat dogmatické kánony ani pravdy. My jsme přišli seznámit posluchače s novými zjištěními seriózní historiografie a expertizami. S tím, že jsme chceme podnítit další diskuzi. Kdybych chtěl něco uzavírat a říkat, že to je tak či ono, tak bych asi neříkal, že chci podnítit diskuzi. To byl jednoznačný. A přiznám se, pane předsedo, že zopakuji tady formulaci, kterou jsem nechal zapsat do prvního dokladu.
při podání vysvětlení v březnu, myslím, že to bylo v březnu loňského roku, řešit tyto otázky přísluší vědcům a nikoli orgánům činným v trestním řízení. A já jsem se cítil hluboce dotčen tím, že vůbec se něco takového děje. Tím spíš ujala-li se toho Národní centrála boje s organizovaným zločinem. Rozhlasový pořad o události 80 let staré v péči Národní centrály boje s organizovaným zločinem. To tady pro mě je to hluboce uráží. No, děkuji pane předsedo. Já nemám nic, pane předsedo, děkuji. Je vám známo něco o tom, že onen Američan, Francouz či Polák, kteří též měli názory proti tomu hlavnímu proudu, by za ně byli nějakým způsobem perzekováni nebo trestně stíháni, jestli se ve té vědecké obci o tom něco ví? Nezaznamenal jsem sebemenší signál tohoto typu a řada těch publikací je již výrazně staršího data. Jo? V době jaksi velmi ostré studené války. A přesto ti autoři to mohli prostě publikovat. Děkuji. Bez jakýchkoliv následků. Promiňte, pane předsedo, já si ještě zavolím. To je fakticky velmi kratěnká otázka, která mě teď napadla. Ty jiné názory, které se projevují v těch některých knihách, co vyšly, přeložily se ty knihy taky někdy do češtiny, vyšly u nás? Nebo vycházejí jenom zahraničí? Jestli to víte, jestli ne, tak se na to podívám. Mám celé knihy tohoto typu. Domnívám se, že nikoli, ale mohu se mýlit. Řekl bych, že spíš ne. Děkuji. Tak, dotazy. Pán obžalovaný Kapál, nějaký dotaz na pana obžalovaného? Všechno bylo řečeno. Pan Václavík, nějaký dotaz? Taky ne. K té výpovědi. Chcete se nějak vyjádřit? Jenom bych chtěl zdůraznit, že ten pořad, protože ten pořad jsem já inicioval ve svým rádiu, tak ten pořad vznikl na velmi četné žádosti našich posluchačů. Tak, co pan obžalovaný Václavík? Chcete si nějak vyjádřit, který Tak, pan obžalovaný, já mám ještě povinnost vás seznámit s tím, co tady proběhlo, když jste tady nebyl. Jak už jsem říkal panu obžalovanému Václavíkovi, pan obžalovaný Kapál, když to tak řeknu ve stručnosti, odmítl vinu s tím, že vlastně tou diskuzí nepůsobil nic protiprávního, dále odmítl vypovídat. Pan obžalovaný Václavík, ten poměrně ze široka se tady vlastně začal vyjadřovat k tématu té diskuze, dokládal, že to je odkazoval na určité úvahy nebo podklady, které ho vedly k pochybnostem. Pak se ještě chtěl vyjádřit k těm expertizám součástí spisu, kde byl upozorněn na to, že ty expertizy, pokud budou předloženy, bude mít prostor se tím vyjádřit. No a potom se vyjádřil vlastně ještě k tomu, jakým způsobem se dostal do diskuze a kdo byl účastníkem diskuze a zda byla za účast platná, bezplatná, zda byly zasílány otázky, kde se v podstatě vyjádřil shodně, jako jste se vyjádřili. Takže k tomu chcete se nějak vyjádřit těmto dvou povědím? Nebo já tady jeli to takto, tak bych chtěl zdůraznit jednu věc. Moje vystupování, předpokládám i mých kolegů v tom pořadu, bylo absolutně konformní s ústavou a listinou základních práv a svobod. My máme svobodu projevu a ta může být omezována výlučně v případech, kdybychom ohrozili národní bezpečnost, demokratické základy společnosti, veřejné zdraví a je tam ještě několik takových bodů. Nic takového se nestalo. A to za prvé a za druhé, a tady se odkazují na brilantní stížnost, kterou zpracoval pan docent Bruna pro paní státní zástupkyni už někdy v květnu. Je velký rozdíl mezi tím, když někdo z nás něco si cucá z palce a fantazíruje a tak dále, anebo když v podstatě reprodukuje zjištění z veřejně dostupných zdrojů a já dodávám velmi seriózních. Takže to je další pádný důvod, proč já se rozhodně necítím jiným.